Chcete říct, že jste pro nás všetci VIP a on, a vy, a ty. Tak si dáme jednu starou pecku, která vznikla na takové krásném podobné večírku, kdy jsme poprvé se seznámili s firmou Rudolf Jelínek a stalo to za to. Spolku státky za uchem a mám ten kama pod suchem, čučím tady uplota a zemňu moje lopata. Čekám až to herní říja, ti co mají možnou smíť a všem si jsou tu VIP, ona a ona VIP, to jenom já jsem zase jistě pokryl na podle místě. Flaše dokola, hrnkaj mnoho od stola, trocha to tu poskluzám, pozbířu a pozlevám, a na večer to zemňu sní a ti, co zemňu, se ně spí a však si jsou tu VIP, ona a jo, VIP, to já jsou zase jistě pouchvila. Že vám chutnala? Ano! Ze 100 vzorku říkám třetí.